Subjekt SCP-002. Kategorie Euclid. Popis. SCP-002 připomíná nádorovitý masitý objekt o objemu přibližně 60 metrů krychlových. Po straně objektu se nachází železné otáčecí dveře, jež vedou do vnitřku. Vnitřek vypadá jako standardní levný byt střední velikosti. Jedna ze zdí v místnosti má okno, přestože není viditelné zvnějšku. Místnost sestává z nábytku, jež je po bližším prozkoumání vyřezán z kostí, spleten z vlasů a jiných biologických substancí lidského těla. Všechno doposud testovaná hmota ukazovala samostatné nebo fragmentované sekvence DNA u každého objektu v místnosti. Poznámka. Aktuálně je subjekt zodpovědný za zmizení 7 zaměstnanců. Ve stejnou dobu se místnost uvnitř sama vybavila 2 lampami, kobercem, televizí, rádiem, sedacím pytlem, 3 knihami v neznámém jazyce, 4 dětskými knihami a malou rostlinou v květináči. Testy na pokusných zvířatech, včetně primátů, neukázaly žádnou reakci ze strany SCP-002. Mrtvoly rovněž nevykázaly žádný efekt, ať už subjekt používá k přeměně organické hmoty na nábytek cokoliv. Zdá se, že je to spojeno pouze s živými lidmi. Speciální zadržovací procedury. SCP-002 musí být neustále připojeno k vhodnému zdroji elektřiny, aby zůstalo v jakémsi nabíjecím módu. V případě elektrického výpadku musí být bariéra mezi objektem a zbytkem budovy uzavřená, okolí evakuováno. Jakmile bude do budovy přivedena elektřina, musí být zapojeny systémy pro kontrolu rentgenového záření a ultrafialového světla, jež musí odrazovat oblast, dokud nebude zaveden stabilní proud zpět do SCP-002. Zadržovací oblast musí být neustále držena v podtlaku. Pouze týmy o minimálně 2 členech smí do okruhu 20 metrů od SCP-002 nebo jeho zadržovací oblasti. Personál musí neustále udržovat fyzický kontakt s ostatními, aby se prokázalo, že osoba je přítomna, neboť zrakové výjemy mohou být matoucí, pokroucené nebo ovlivněné blízkostí objektu. Žádný personál s nižší úrovní prověření než 3 nesmí dovnitř SCP-002. Tento požadavek je možno porušit pomocí písemné autorizace od 2 administrátorů úrovně 4. Vedoucí zaměstnanci, jež se chystají vstoupit musí být eskortováni alespoň 5 členy ochranky úrovně 3 po celou dobu kontaktu a musí dočasně odložit své postavení a bezpečnostní prověření. Po kontaktu musí být vedoucí zaměstnanci eskortováni alespoň 5 km od SCP-002, kde projdou 72 hodinami karantény a podstoupí psychologické hodnocení. Pokud projdou, budou navráceni do služby a postavení a bezpečnostní prověření jim bude navráceno poté, co skončí karanténa.